Čus lidi, vítám vás u dalšího dílu z DLC Separate Ways v Rezi 4. Jsme na hradbách a musíme najít Luise, než ho chytne Verdugo. A ještě se můžeme podívat vlastně tady dolů, takže tam ještě se podíváme. A vlastně počkám, my stejně dolů musíme jít. Bo Ada minule Luise nechala odejít, s tím, že teda ona zastaví toho Verduga, tu Black Rope, ale ten se jako nenechal moc zastavit. Spíš jsme se mu vyhnuli, protože Ada by ho určitě nezvládla v tom stavu, co byla, bo ještě byla furt ochromena tou infekcí. Naštěstí už jsme vylečení, nebo aspoň utlumené to je, ale musíme teď zachránit Luise, no, prostě. A musíme jít dolů, dobré. Dá se to jít tudma? Jo, my můžeme skočit, cool. To prdele. Aha, to bude muset obejít, pokud to chci. Tady dolů. Halo. Přemýšlím, počkej, tu matu půjde oběhnout, nepůjde. Stejně se místy právě, jak je to, jo, já to budu muset oběhnout. Tak. Ani nevím, a asi nevybavuju, kde jakoby jsme se mohli s ním střetnout, protože tohle to je všecko mimo už Leona. Takže já vůbec nemám představu, kde jako Luis by mohl být. Snažím vzpomenout. A opačně, my to musíme jít vrchem. Jo, to je zase tohle. Já se snažím vzpomenout, kde jako Luis dá Leonovi tu protilátku, ale on mu to dá až dole v dolech. A kdo ví, jestli vůbec Ada bude jako v dolech. Počkat, kamo, já to dělám špatně, co? Já nemůžu udělat toto, protože tím nemůžu potom jít tady dolů. A to nemůžu obejít žádnou stranu, protože obě dvě ty dveře se zamknou. Co když půjdu tudma? No, ale zkusíme zase stealth pro změnu. A oh, fuck, je tu hodně. Dobré. A oh, fuck. A oh, fuck. Ne, dík. Alright. Gaming. Nice. Jaká byla grilovačka. Vidím, že to... Oh, konečně! Vidím, že to užíváte. Tak, počkat, teďko... Co je tohle? Jo, tam a šel. A jo, my jsme to teďko jakoby celé obešli. Makes sense. Počkat, vytvoříme něco, ať to tady nenechávám. To bylo docela škoda. Ani. Už mám... Náboje docela v cajku, tyjo. Vytvoříme si... do submachine guny. A teoreticky máme... nemáme. Tak teď máme. Vytvoříme si i do pistole. Potom další, na co budeme vytvářet, tak bych asi dal do broky, protože do broky máme docela malé čísla. To se mi nelíbí. Tak on šel tudma. What? To by mě teď zajímalo. Ada, hej, to je Luise. Jo, jde do dolů, abych se pokusím se spojit s Leonem. Slyšel jsem Ramoda v hradu, jak říkal Leonovi, aby se tam vydal, takže jdu rovnou ke problému.
Můžeš se tam dostat přes Waterway, ale je to nebezpečný. Nechám ti nějaký značky, abys věděla, kud má jít. Teď dobré. Díky. A tohle je nová lokace. My jsme ši... Jo, protože tady tohleto bylo předtím zastavěné. Tahle ta cesta dolů je úplně nová. Tohle je úplně celá nová ulička. OK, protože tohle je ta hlavní věž, jo. Jedna z těch věží, jo. Tak, poklady máme všechny. Takže to je Gucci. Teď se dostaneme nějak sem, plus minus. Tady je Louis, my se máme dostat tady k elevatoru, nebo naopak. A pak máme tady poslední tři poklady. OK, to zatím jde. Počkej, dokonce to tu je napsané, počkejte. Máme 18 z 27 pokladů. Tři jsou ještě tady. Kdo ví, kde je zbytek. Wow. This way. Aha. To je hodně dlouhý hook. Tohle je ta cesta přes ty stoky, že? Fuha. Borci se fakt neměli. Tady visí na pohodu. Počkej. Nice. Bych docela chilloval s váma, ale mám party někde jinde. Musím jít oslavovat naše vítězství získání Embru konečně. Čně. A ne, novi stadoři. Oh, fuck. To jsou stoky. Vystřihnutá lokace další, ok, to je plus dva body. A v této lokaci oni budou asi jenom neviditelní, bych tipnul, ne? Ta voda je hnusná jak cip. Mě se dostaneme na druhou stranu. Aha, už to vidím. A oni to jsou i tíhle, jo, normální. Gloria las plagas. A ona přehazuje tak dlouho zbraně. Fuck. Všichni se cukejte. ta spoušť, ten zaměřovač by the way není schválně, jo? Já jsem se zapomněl vybavit. Aha, to se dalo čekat, se to tak ke mně hezky pomalu přibližovalo. We got the boys. Tak, třetí vylepšení na životy, nebo čtvrté už. Let's go. OK. Nějak to musíme oběhnout celé. Fajn, další. Cool. Ty vado, jak se do té vody dostanem? To je zvláštní, já slyším, jo, tady to je. Jo, ta přesnost je mnohem větší díky tomu stoku, to je jako, je nutný upgrade, pokud chcete efektivně používat tohle zbraň. O, počkat, tamhle to, možná. Protože my na to, aby jsme se dostali k tomuto pokladu, tak musíme jít spodem. Jo, to bude tamhle ta cesta, to vypadá asi. To je jediná rozbitá, nebo rozbitá, jediná ulička, která vypadá, že bude průchozí. Dobré, tak to jdem najít. Tyjo, to jsem vůbec nečekal, že to budou stoky. Oh, obchodník, můj milovaný. Splish splash, oh my god. Jo, ty si vsadí Dejda? Aha. Jsou tady. Pojď. Bude se lagnu. Jo, no to po mně chce, ať jdu tu, aby mi to ukázalo ty nový stadory. A tamhle je další průchod.
No nic, dobré, vlezem tam. Počkej, jako Ada tam fakt nechce vlézt? A ona to chce ona to totiž bude chtít vypustit asi první. Okej, okay, vypadá to, že to bych fakt chtěl vypustit tu vodu. Prácička? Nepovídej. Viděla jsi ten velký stín, co se pohybuje ve vodě. Vypadá to jako Georgios Waterway. Má nějakého lorda, který se pohybuje přes vodu. Najdi, co je v té, najdi to a zabij, co ty na to. Prodej Lorda of Waterway. Je to Waterway, Giorgio, Gregorios Waterway, tak. Jo, my to budeme muset vypustit, no. Víš co, podíváme se, co prodáváš. Oh, cool. Jsem zapomněl na tom. Co to je? What's that? How have we procured these curiosities? You don't wanna know, mate. What? Já můžu odtrhnout štíty? To je epic. Your valuables won't a deal well struck. Stingray. Já si nebudu kupovat ten Stingray, ale... Stingray si kupovat nebudem, ani Red 9, já si budu... Co je tohle? Milý Critical OK. Ada tu má hodně cool charmy. Better to be over from anything. Thank you. By the way, já si teďko nebudu to prodávat ty artefakty, prodám je, já je prodám jak dokončím díl. Protože mi něco říká, že odsad stejně do té doby nevypadnu. Protože ono... Já jsem mu chtěl utíct za ten my guy straight up teleporting. Co jsem chtěl říct? Kurvy! Děláš si srandu? Já slyším... Wow, kolik tuto... Wow! Do té vody fakt budu potřebovat pak vlézt. Tady je něco vedle mě nalevo. Dobré. Já to slyším kymáce, ale nevidím to. Co to je? To vypadá jinak, nebo se mi to zdá? Aha, tamhle dole. Jo, musíme dojít dolů nejdříve. Jo, už to vidím. Já jsem si nekoupil ten charm, že? Nebo koupil? Vybavil, počkat, mám ho koupený, nemám ho koupený, docela by se mi totiž šiknul, pokud ho mám. To odhazování štítů je totiž docela cool. Ne? No, já jsem si ho nekoupil. Okej. Okay. Shit. Ten weapon swap s tou puškou je strašně pomalý. No, he dead. Další.
Jak to, kamo? OK. Oni do toho borce naházeli všechny steroidy, co měli, typek se nehne ani za nic. Tak tam ten je dead. Ty, ale ta neviditelnost na těch nových Stadorech je docela pojebana, mi přijde, protože oni jako v původním dílu byli jako neviditelní, až jim vidět ty oči, ale z nějakou důvodu v tomhle DLCčku jim nejdou vidět ani ty oči, když jsou neviditelní, a nebo je přehlížím. A nebo tady vůbec nejsou a všichni jsou na stropě, což je tež dost možné, ale nechápu, proč nejsou na zemi, když... A taky nechápu, proč tu jsou vůbec ti. Co je tohle? Oh. OK. Nechápu, proč tu jsou... jak se tomu nadává? Proč tu jsou normální ti... Ježíš Maria, jak se tomu kurva nadává tím zmetkům? No, prostě lidíšci, proč tu normálně lidi pochodují a nejsou tady jenom ti noví Stadoři. To je zvláštní. OK. A oni kdo? Oh, aha, jasný, oni totiž... Tady trápí v té vodě. Mirror with barrels and rubies. No, vypadá v té vodě bude určitě ten miniboss na 100%. První věc. Půjdeme odzadu. A ještě se rychle vezmu tady ty peníze, pokud tu ještě jsou. Nice. Jak máme náboje? Docela slušně. OK. Protože i vipři tady jsou. Na to, že jsi do toho nechtěla chodit, tak ti to až tak nevadí teda. Já bych si to možná měl, bych si to asi měl uložit, protože mám tady blbý pocit z toho. Ej, shit, what up? Tak. Bo tady bude ten boss mini a já upřímně netuším, jak silný bude. Takže uvidím. A tady je tež cesta pode mnou. Ha? Přesně proto jsme to teď ukládali. Když se stanou takovéhle sračky. Hej, tyjo, ta načítá rychle ta hra. Oni nejdou ani vyjet odsaď. Nechcete už chcípnout? Ha, a jim budou ty oči vidět ve vodě, to je docela sneaky. Safi, OK. Já se bojím, že na mě začnou střílet i z vrchu, ale... No, tomuhle se nevyhnu. Rip knife. Nechceš mi dropnout knife?
No, tohle bude cesta dál asi. Co se chrát tohle? Ne, tohle je cesta dál. Dobře, to je jedno, my tady ještě nechceme, ale... Za prvé boss, za druhé poklady. Money. Let's go. Konečně mám na svačinku. Tak, pojďte. Mňamy. Miluju hady. Náboje. Vezme za splní. Přemýšlím, když vycraftím náboje do broky. Nice, mám ještě místo. Já se nejsem jistý, po kolika se stakují, jestli po 12, po 16. OK. Kámo, oni mají životu jak. Jaký máme čas, dobrý. Tak jo. Kde je ten miniboss ale? Alexandrie, let's go. Ještě něco? Aha, to je všecko. Tak jo, potřebujeme sehnat ten klíč. Potřebujeme sehnat ten klíč. Potřebuji potom koupit další klíč, ale na to potřebujeme zabít toho bose. A kde sakra je ten zmetek? Nebo je třeba dál? To je hloupý, nemohl jsem ho přehlídnout třeba? To je blbost, teď jsem to celé proběhl tady. Dole. Jdi do. Jej, on není... Kurv, já nevím! Ty vole, já jsem na něj nezamířil, bo jsem ho neviděl. Se strašně divně pohybují. Nebudu plitvat nůž. Už tak mi ho rozjebali. Ha. Možná, že ten boss je fakt trošku dál, nebo miniboss. Tu nic není. Dobrá, no. No, sice jsem nechtěl ty poklady kombinovat až to, já si myslím, že se tady zdržíme trochu déle. Sníme hada. Nakombinujeme to teďko v rychlosti. Toto. Takže, zelený. Jak se to konfirmujeme? Tak. Tam do toho musíme vrazit každý jiný, to tu cenu z... Ta cena bude o dvakrát větší, mám pocit. Jo, dvakrát větší, že 100k, takže to je prostě to, co chceme. Ne, počkej. Tak. Do tohohle můžeme tež něco nasázet. Máme Alexandry navíc, tak tam dáme ten, hodíme tam modrý. Červený. A řekněme třeba, ne počkej, a zelený. Tak to je jeden, to je 1,6. A ještě máme toto, a tam nážem od každého jeden. Jestli nejsem jistý, jestli je větší cena, tohle je 1,3. Co tam, co když tam dáme všechny tři stejné? A tohle je 1,3, ne, takže když tam dáte ty, tak to je rozhodně lepší. What? Aha, ne, počkej, není. 1,3. Ne. 21 000, jo, tak hej, kámo.
Jo, 26, no tak tohle je určitě lepší. A bohužel nám teda zbyl červený a červený Jimmy i tady, ale s tím nic neudělám. Hleda, že bych tady přehodil. Jo, na to kašlu, prodám mu to. Proč to nešlo vidět? Já jsem si říkal, že toho mám víc, proč to nešlo vidět? My guy, kde to bylo? What? Ono se to nějak divně posunulo. Aha, já nemám velký gemstone, ale... Počkejte. Vybereme tady od toho ten... Nasadíme ho sem, ten červený. Jste dvojkový bonus, to je 25.2. Ne, tohle je lepší určitě. OK. No, tady nemáme víc, tady máme jen fialový zatím. Dobře, prodáme, co máme. Ta koruna je nejlepší určitě, když máte všech 5 gemů, to je úplně prostě no brain. No brainer. Tak, máme plno peněz. Přemýšlím, jestli chcem tradenout tohle, ale asi spíš chceme klíč teďko, protože máme finální tady. Ale klíče budem, ale tohle budeme potřebovat potom na ostrov určitě. Protože na ostrově bude plno štítů železných a ty se budou blbě sestřelovat. Spíš vůbec nepůjdou sestřelovat, takže... Může mít rovně, nebo může mít tady vlevo. To je asi v celku jedno, ne? Tak tady určitě budou nějací zmetci. Kde seš? Si na té zbraně musím vylepšit damage. Co to sakra? Do prdele! Můžeš už pojít? Kamo? Borec mě tu krouží? K piráňa, vole. To není pravda. Tady je toto, tu nic není už, co tady? OK, toto můžeme jenom obejít. Když na mě půjdou takhle rovně, tak to zvládnu, vole, ale jak začnu kroužit a dělat manévry, tak to je v prdeli. Ne, nepřebíjej. Máme vše... A samozřejmě, že nemáme všecko. Proto je lepší se podívat ještě. Teď už bychom měli mít všecko. Gčko? Ne, tečko. Jo, dobrá. Almost there, oh cool. Tak stoky určitě byly horší v původním tom. Tady těch nových starodů bylo jako plno, ale spíš byl otravní, než aby byli těžcí.
Thanks for the directions, Luis. Fakt, že už jsme skoro tam. Kde nás tohle vyvede? Oh, v té boss aréně. Jak jsme na tom? No, uvidíme. No jasné, mě nám dává ještě náboj tady. Určitě to bude ta boss, nějaká boss arena, tohleto. Jakom se healit, hej tak, ke kámo. Já jsem fakt úplně plnej. Vipera si dáme. Do prdele. To je svinstvo. Obrněný ten. Takže ten, koho máme zabít, bude asi tenhle hajzl. To jsem nechtěl, ale tak. Oh my fuck. Kámo, já jsem šury. Já jsem prostě šury. Ok, on není mrtvý furt. That's cute. Uh-oh. Jsem ho bloknul a nesehnul jsem se. Kámo! Já nemám žádnou efektivní zbraň na to. Možná sniperku? Považ se, tak si naser, kámo. Ho to zabil, tyhle ten granát je hodně silný. Ale já nemám žádnou... Ne, to je F-ko, já mačkám špatné tlačítko. Oh my bože, zdechni! Ta pistole je dog shit. Já to nechci, kámo, dělat, to ta část je sračka, ty vole. Já už nemám heal, ani nic, vole, všechny moje zbraně jsou... Dobré, zdechni. To jsem neměl dělat. Já se rozbrečím. Ten heal potřebuju. Chill. Všichni jsou mrtví konečně. Pověš se otočit, vole. OK. Tak jo. Svině, vole. Tohle, kámo, tahle místnost mi těžce nešla.
Hlavně já nemám totiž vylepšenou vůbec damage a oni už prostě strašně jako potřebují hodně velkou sodu dostat, takže já si musím vylepšit damage, jestli chci ještě tohle zbraní bojovat. Red 9 jsem hrál celou kampaň, tak si chci trochu jako hrát jinou zbraň, ale jako jestli ji nevylepším, tak s ní nebudu moc hrát. To už bude efektivnější používat ta meka. Nebo ta MPčko, tak. Počkej, to nebyl ale ten Waterway boss. Kde on je, vole? To je, víte co, já to tady dneska už ukončím, tam mám akorát čas, já se vrátím zpátky a zkusím najít toho minibose. A počkat, bude se vůbec dát vrátit? Doufám, že jo. No dobré, to je jedno, každopádně pro dnešek vám děkuji za sledování, hej. Za... Taky jsem rád, že se na to díváte, na tyhle videa, hej. Docela hodně lidí se na to dívá, což mě těší, na to, že ta hra vyšla na začátku roku, tak i tak to lidi sledujete bezva. Já se na vás teda budu těšit příště, kdy teda... Půjdeme, no doufám, že najdeme už Luise, typu, že tady bude konec chapteru. A uvidíme. Dobrá, tak jo, prozatím teda se mějte a u dalšího dílu zatím čau.